Ranger je hlavní postava hry Quake. Ačkoliv zpočátku nebyl pojmenován, protože vývojáři zamýšleli, aby si hráč tuto postavu vytvořil sám, v příběhu se o něm mluví jako o vás, což tuto myšlenku ještě podporuje. Nakonec byl označen jako Quake Guy, hráč, hrdina, protagonista Quake nebo mariňák. V Quake 3 Arena se objevila postava jménem Ranger s naprosto stejným vzhledem a popisem, který odpovídá událostem, které prožil hlavní hrdina Quake. Je jediným přeživším operace Counter-Strike a jeho úkolem je zlikvidovat vůdce nepřítele jménem Quake. Ranger je mariňák ve speciálních jednotkách. Ve 4 hodiny ráno obdrží telefonát a v 5:30 dorazí na tajné místo. Velitel mu stroze vysvětlí, že jakmile zdokonalí zařízení jménem Slipgate, budou je moci využívat k okamžité přepravě lidí a nákladů z jednoho místa na druhé. Nepřítel s krycím jménem Quake však používá vlastní Slipgates s cílem zabíjet, krást a unášet. Jako jejich nejlepší muž má Ranger na starosti operaci Counter-Strike. Najít Quakea a zastavit ho. Ranger má plnou moc rekvírovat vše, co potřebuje. V době operace Counter-Strike je jedním z mnoha mariňáků vyslaných porazit nepřátelského vůdce s krycím jménem Quake. Všichni vyslaní mariňáci byli zabiti, kromě Rangera. Ranger poté prochází 4 různými dimenzemi, z nichž každá je pekelnější než ta druhá. Aby sebral 4 magické runy, které po spojení otevřou bránu do Quakeova doupěte. Ve druhé dimenzi se Ranger dozví, že Quake je ve skutečnosti z Lovecraftovských mýtů, zlá matka všech stvoření. Po sebrání všech 4 run vede velká díra v místnosti pro výběr hlavní dimenze do její jámy. Ranger ji nemůže zabít běžnými zbraněmi a musí se probojovat přes mnoho její přisluhovačů, než najde teleport, který ho teleportuje na její plošinu. Zjeví se uvnitř obludy, zabere její prostor, způsobí její výbuch a Ranger zvítězí. Moc jsem toho nenapsal, ale musím něco napsat na papír, než se mi mozek promění v kaši. Některé důležité věci už jsou pryč. Například si nemůžu vzpomenout, jak se sakra jmenuji. Musí to být něco o tomhle místě. Plete mi to myšlenky. Jediná chvíle, kdy se dokážu soustředit, je, když bojuji. Jakmile boj ustane, jako by se mi do hlavy nahrnula mlha. Ale zapíšu si to. Kvůli Annie a dětem. Jestli na ně zapomenu, nikdy nenajdu cestu ven z téhle díry. Připadá mi to jako 100 let, co mi ve 4 ráno zavolali. Vydal jsem se do komplexu Slipgate, ale to už se to rozjelo. Mariňáci, kterým krvácely oči, v kůži jakési napůl hotové modifikace. Všichni se mě snažili zabít. Dokonce i pár kluků, které jsem znal. Velitel byl v dezolátním stavu. Bylo to tu jako v bludišti. Bylo to jako ten nejhorší sen, jaký jsem kdy měl. Ale já vím, jak plnit rozkazy. Musel jsem jen najít Quake a zabít jí. Nebyl čas o tom přemýšlet, co jsem to sakra viděl. O Slipgateu mi toho moc neřekli. Najali si nějakého děsivého hlupáka, aby ji postavil v podzemních patrech. Myslím, že se jmenoval Gilman, ale co jiného tam dole dělal? Proč bylo zařízení uspořádáno jako smrtící past? Když jsem použil tu první bránu, dostal jsem se někam jinam, ale vypadalo to stejně. To už prošli a postavili základnu na druhé straně? A co ty psychopatičtí mariňáci, ti ubohý pitomci? Kdo jim to udělal? Byla to Quake nebo Gilman? To nedává smysl. Jakmile jsem se tam dostal, bojoval jsem o život a pak už to bylo jen temnější a divnější. Byly tam další Slipgatey a já jimi prošel. Už nebylo kam jít. Netušil jsem, kam vedou. Prostě jsem střílel po všem, co se hýbalo a od té doby střílím. Připadám si jako při nočních děsech, které jsem viděl po Vietnamu. Možná je to celé opravdu jen zlá noční můra. Co jiného by něco z toho vysvětlovalo? Vzbuďte mě někdo. Moje žena a děti mě potřebují. Ty runy jsem našel. Pokaždé, když jsem nějakou našel, zaplavily mě věci, které jsem neměl vědět. Věci, které by nikdo neměl vědět. Tak jsem se dozvěděl, co je to Quake. Hromada písmen pro hromadu chapadel. Ale ty Slipgatey mě dovedly ke všem 4 runám. Chtěl snad někdo nebo něco, abych je našel?
Bez nich bych se k té hromádce skrčenců nikdy nedostal. Nikdy bych nenašel kouli, se kterou jsem jí zabil. Vítěznou přihrávku. Myslel jsem si, že po ní určitě půjdu domů. Takové štěstí jsem ale neměl. Od té doby mám ten zatracený orb. Neliší se tolik od fotbalového míče, až na to, že můžu hrát quarterbacka a receivera zároveň. A není na to chytit vlastní přihrávku a zabít přitom některého padoucha. Někdy si během soubojů v hlavě vyvolávám hry. Pomáhá mi to udržet si vzpomínky, které mi zbyly. Miskatonic. Bojovní jezevci. Když jsem byl docela dobrý. Ne dost dobrý na to, abych se stal profesionálem, ale dost na to, abych se párkrát stal hrdinou rodného města. Annie mi říkala, že jsem byl bezradný. Asi má pravdu. Obvykle má pravdu. Potřebuju zůstat při smyslech. Musím si dát pozor, abych nezapomněl na Annie. Nechci z ní udělat nějaký příběh, který si budu vyprávět. Takže se snažím vzpomenout si i na ty špatné části. Jak byla naštvaná, když jsem narukoval, jak se snížila, když se narodila K. Ale zatraceně mi chybí. Každý by měl mít někoho, kdo se na něj dívá tak, jako ona na mě. Vždycky jsme to zvládli i v těch těžkých chvílích. Doufám, že i tohle zvládneme. Doufám, že mi odpustí, že jsem byl tak dlouho pryč. Jedna z nejhorších věcí na tom, že jsem tady, přijít o rozum. Nemůžu si vzpomenout na jména svých dětí. Teď jim říkám Jay a Kay. Naše prvorozená byla holčička. Pěkně tvrdá. Když si na prolezačce zlomila ruku, snažila se mámu celou cestu na pohotovost utěšit. Plakal jsem na její promoci. Annie se tím bavila. O pár let později přišel Jay. V mžiku mě měl přečteného. Ten kluk je tak chytrý. Ještě jsem neměl příležitost mu říct, jak jsem na něj pyšný. Ale udělám to, sakra. Snažil jsem se tu sledovat čas, ale nemá to smysl. Obloha nedává smysl. Zdá se, že na některých místech je den a noc, ale na většině ne. Připadá mi to jako roky, ale necítím se o nic starší. Když se mi podaří usnout, nedokážu říct, jestli jsou to minuty, hodiny nebo dny. Možná doma vůbec žádný čas neuplynul. Vypadnu odsud a zalezu zpátky do postele ke své ženě. Tam mě nechá vyspat se. Přemluvím jí, aby mi ráno udělala palačinky se slaninou. Takhle to půjde dál. Ranger vypadá jako velmi svalnatý muž v pokročilém obleku s hnědými bojovými botami a žlutou zbrojí. Jeho kalhoty mají zářivý odstín oranžové barvy. Soudě podle jeho obličeje ve stavovém řádku vypadá, že je mu kolem 40 nebo 30. Nosí unikátní stylizovanou helmu, která dále zakrývá jeho rysy hlavy. Ranger nosí bílé rukavice, které nejsou vidět, když používá sekeru, kterou drží v pravé ruce. Jeho hlas je poměrně hluboký. Při poškození, například při pádu do nebezpečných materiálů, jako je sliz nebo láva, křičí bolestí. Když používá prsten stínu, je patrné, že jeho oči jsou hnědé, ačkoliv jeho šibalská hlava obsahuje několik modrých pixelů. Zajímavé je, že jeho hlava je větší než jeho plný model. Jeho obličej může krvácet. Podobně jako hlavní hrdina ze hry Doom, Ranger během hry nemluví. Hráči si mají postavu začlenit sami. Jeho cíle často zahrnují málo mluvení a zabíjení všeho, na co narazí. Aktivní schopností Rangera je Dire Orb, která mu umožňuje teleportovat se na místo, kde se nachází orb, který může být použit ke krátkodobému poškození protivníků při srážce. Projektil způsobí 100 poškození každému, kým projde, a může být použit i jako granát, protože pokud není použit, po několika sekundách vybuchne a způsobí 50 poškození. Při použití způsobí prosté poškození detonací v okruhu a teleportační srážka přidá dalších 75 poškození všem protivníkům v okolí. Docela užitečné pro teleportaci oslabeného nepřítele nebo pro únik z nebezpečí. Tak, toto byl celý rozbor Rangera, hlavní postavy série Quake. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už
Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.